Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného diváckého replaye. Dneska se tady společně podíváme na Buráka. A v matchmakingu, který je asi OK, docela v pohodě, je to dosti otevřená mapa. A jsou tady tři artiny, což je hodně nepříjemný. Ale my se s tím samozřejmě jako nějakým způsobem popereme. Takže vidíme, že pouštní řeka. A frčíme na pozici, možná tamhle k tomu klášteru, nebo tady k tomu kostelu, nebo k té mešitě, nebo co to je. A tam mizí jako do strojů, ať už to jako rychle samozřejmě spotnout, anebo dát si nějakou první ránu. Tak spotujeme ale na E75, oni nám to nevracejí, takže to je super. Takže tady bychom mohli třeba eventuálně přes tohle křovíčko trefit krásně toho Alíka. Tak pojď, jedna rána, ty vole, bohužel úplně ne to neprošla, a druhá už při zhasnutí. A otázka, jestli teda, jo, dostal, ne, nedostal, pardon, nedostal, tak to je škoda. Už tam máme teda nabitý lepší APC, pokud vidíte, tak má to základní, je to ta 105, 190 mm, anebo 240, což prostě jako není hit paráda, ale dá se s tím samozřejmě nějakým způsobem pracovat. Tak, tady teda to, tady už nám zajíždí, krásně jsme si počkali na to, až mu uvidíme to kolečko. Škoda, že ani ta druhá ještě teda neprošla, nebo že bychom ho třeba pořádně posadili na tu, na ten pás. To je škoda. Tak, my jsme se spotli, ať už to bylo na základě, no to je, Agra bych úplně možná neřekl. Spíš to bude buď to Alien nebo cokoliv jiného, ale neřekl bych, že zrovna Jager je ten. Tak, Alien, který jsem samozřejmě čumí a je připravený nám naklepat řízky. Ale to nechcem. A možná ten Tiger nebo to, tam stáli a tím nás samozřejmě jako spotli. Tak spotujeme ještě SEAčko. Tak tady jsme si schodili palmy, nevím, jestli je to úplně jako fikaný. Teď o sobě samozřejmě, ale tak, no asi nejsou hloupí, jako že bychom byli někde jinde, ale víte jak. Tak, ale stále dobrý, nenechali jsme najet do takový tý pozici. Tohle prostě úplně jako chceš, tak spotli jsme SEčko, do půjčku S75, tak to prostě, to bych si neudržel ani já, kámo, to bych si neudržel ani já a prostě bych to tam chtěl prostě nacákat, jednoznačně to tam nacákat. Tahle pozice umí být dosti silná a zároveň potřebuješ tady vědět, kdy ještě se vyplatí tady zůstat a kdy zdrhnout, tak zatím se nám to samozřejmě vyplatí, jo. Protože máme to tak jako rozsetý kolem nás a je to relativně OK. Tak, tamhle vidíme krásně tu STA1 a uvidíme, jestli stojí tam jako trumpeta, takže proč mu to tam samozřejmě nefouknout. Pohráli jsme si krásně s tou s tím křovím, tak aby nás samozřejmě nespot, takže to je easy. No a tamhle tygřík, uvidíme, jestli ho stíháme, hrajeme si zase s ale Alien, 3, 2, 1 a Alien 1. A Alien po druhý, yes. Navíc zase bylo to přes bush, tužíš, jako neměl šanci nás spotnout. Nebo šance tam samozřejmě vždycky, ale hráli jsme to tak, aby úplně jako neměl. Tak, teď odjíždíme, aby nás nespot na proxy. To vypadá nejspíš. Jo. V tu chvíli asi si uvědomujeme, dobrý, je to 1-5. A za druhý, ta pozice už není nic jako, co bychom z ní dokázali vytěžit, jestli mě chápete. Jo, tady ta duna napravo, kam teďka jedeme, tak ta je pase, tudíž my už se musíme trošičku pohnout. Ale tamhle ST5, nevím, že tyhle ta zapředu, to je jako, nemáme úplně takový dělíčko na to, aby jsme si ho spotli. Tak, ST5 po nás vystřelila, všimli jste si, ale než vystřelila, tak po ní vystřelila naše Arta. Vidíš, to bylo dobrý. Je to 2-6, ty kráso. No, tady ještě bude velký boj. Máme ale, máme 2600, 800 spotáž, což mi přijde jako hrozně málo na to, jak jsme tam stáli a co jsme všechno spotovali. Tak tady prostě jako vidíte, CSko. Dotahování samozřejmě Burák. Do prkení voda, aspoň jedna. Škoda. Tak, CSko nám teďka vyplo teda S75. No je to 2-9. Jako 2-9. No a teď už prostě je to na vyměnění plín, že jo. Tohle už jsou jako pampersky, že jo. Už jsou třikrát prochcaný minimálně. Takže teď to úplně jako není košet. Tak tamhle ten Jager. Nasepat ho do bučku. Ideálně. On se zmátoří, tak mu pošleme ještě jednu. Yes. To se povedlo. Jako u toho Buráka. Mě Burák prostě baví, mě přijde, že je něčím zvláštní. Nebo když přišel a prostě člověk viděl, hele, má to dva náboje, nabíjí to dlouho a tak dále. Tak ve finále, potom, když si s tím jako umíš pohrát a pohybovat se a tak, tak ten Burák jako
je slušný kladivo. Tak tady Alien. Oh, krásných 340. A ty bysme mohli týpnout, ne? Pojď, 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 pojď! Skvělý! Povedlo se nám týpnout CS-ko. Ty vole, pan Géčko. Ty vole, tady je horko. No ne, ne, Géčko nás zatrefilo, dobrý, je. Disney ještě spotáž. Takže super. A teď pozor, pozor, teď Alien se po nás bude snažit. Jedna rána netrefil, uvidíme si druhá. Netrefuje. Ale víme, že na jednu ráno, takže to zkusíme, zkusíme. Necháváme si ho rád. Jenomže i mě sedělo na spotá. Teda, dobrý, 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 dobrý. Tohle bylo dobrý, tohle bylo myšlení jako hovado, prostě. Řekli jsme si, že hele, dokud je tady úplně sám, tak by to bylo dobrý, zkusíme přes tu dunu, tak aby nás netrefil. Ta S5, dáváme na ní pravý tlačítko, ale naštěstí teda Gčko se vypařilo, takže to je skvělý. A teďka je samozřejmě lehká kořist. Lehká, pojď, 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 ideálně. Ještě je vystřelený, takže se mu dostat do toho bůčku. Jedna rána. Tak, tak, snažíme se samozřejmě na to kolečko, ale to bylo ještě v zápalu samozřejmě nějakého hysterického boje a to, když jsme tam nejeli. Teď se nás netočí, my bychom těch 20 vteřin měli krásně využít k tomu. A 735 by mělo být prostě jako na dvě rány. Na tom openu nemá samozřejmě žádnou šanci. Takže si máme opravy a to, takže dobrý. Takže když nás trefila Artina, tak stále jsme se mohli, že... A druhá Artska po nás vystřelila. Vidíte, že najednou z 2.9, nebo kolik to bylo, je to 10 ku 11? Kde se to sakra danou ta vlna, chápeš to? Kde se ty vole? Ale krásně tohle, krásně jsme si pohráli s tím Alienem. Velice pěkný. A pak jsme si samozřejmě šli vytřít prdel s tou S5-kou. Gčko, který chtělo být hr, že jo, který nás prostě zmorduje. Tak naštěstí naše kavalérie za našima zádama nás podpořila, tak to je super. Tak, tamhle někde ten Gandalf u té naší 32, ale ten myslím, že byl úplně jako na polechtání. Takže to by mělo být úplně easy. A tady někde Tygřík, Tygřík se 65 hápkama. Vůbec prostě. Vůbec netuší, vůbec netuší. No a teď přichází prostě ta slast. Teda slast, ještě tam samozřejmě jako svítíme, takže pozor, jo, ona jako je slast a slast, dobrý, hele, jedna po nás vystřelila. Pusila a druhá, ty kráso, ty vole, skoro za čtyři báby. Už se těším, až tam za ním přilítnem, a jak říkají Moraváci, a vyliskáme je. Jedna báseň. Takže pojď mi. Nabíjíme se na ně Héčko, mimochodem. Héčko, který má nějakých 53. Což je... Ale, ale. Tak to bychom mohli. Dobře, že takhle bychom jenom mohli, ne? Že dáme, jo. Hele, ale máme na ní spotáž, což je prostě jako... Furt je to dobrý. Furt krásná damage se spotem. Velice hezký. Tak tady chvilku samozřejmě se trváme, protože úplně jako nechci, že by nás trefil. Možná bych tam se trval ještě o trošičku déle. Malilinko, malilinko. A hurá na to. Gévečko a baťák. To Gévečko, ty vole. To je první, ten se trefuje, když se podíváte, ne? Tak ten se prostě jako trefuje. Krásně za letu. Tak jo, jo. Tak tenhle ten frajer je vyliskal jako hovado. Tenhle ten je mega vyliskal. A to bylo dobrý, ještě v tom letu, ne? Prostě. To bych chtěl ještě zpomalený záběr. Každopádně, děkuju moc krát, hra se mi líbila, 6 kilíčků, krásná damage, relativně slušný spot na mě, věděli jsme co jak, zase byl to velice chytře hraný, a úplně se mi vytratilo, když to bylo 2.9 a 10.11, úplně se mi to vytratilo, ale hele, nádherný, pěkný, já se podívám, jak to vypadá na papíře, má tam za to frér Emečko, což pecička samozřejmě. A máme tady paskůči, máme tady zvěd, to překladá, že se baví. A vysoká ráže, samozřejmě největší damáž, a něco jsme odsnajpeli, a samozřejmě Top Gános. A naspotili jsme teda, vidíte, že jsme odhalili, nebo naspotili ne, ale odhalili jsme 10 strojů, což už je jako dost, což je dost. No a suma sumárum 6519, těch 6 kilíčků, moc krásný. Druhý teda objekt 2000, 32 2000, VZ to 1400, a pak už to jde opravdu od 10 k 5 alias k 0. Můžeš teda zahrát trošku Jager, GVčko, ten to GVčko tam jako asi to, tvoje, cože? Prostě v první trojce ty vole jsou dvě Artiny? Tak to je jako brutální záležitost. Neuvěřitelný, neuvěřitelný.
26, 23, 19 je pravda, že to dělíčko jako umí a neumí, ale viděli jsme, že jsme ta kombinace toho na střední až krátkou vzdálenost, víceméně pomalu jako face to face, že se o něj utíráš, tak je to dělo a ten stroj opravdu jako hodně schopný. Vidíte, že s různýma bonusama a tak dále, skoro 300 tisíc, což je moc krásná práce. Tady jsme tam naspotili ty 2000, dokonce ještě vidíte s bonusama prostě 15 744 expů. Velice krásná práce, myslím, že posádka mohla slavit, protože to jde samozřejmě jako do posádky, teda aspoň doufám, že mu to jde do posádky, nebo že je to šlo do volnej. Každopádně moc krásná hra, já za ní děkuju, doufám, že vám se líbila, no a budu se na vás těšit zase u dalšího videa, popřípadě streamu. Mějte se krásně a čus.